Český pivovar. Oni tady mají Ahojte, polský. zdravím všetkých farmárky a farmárov. Vítam vás u druhého videa z farmy ČS Agro na mape Karpatský venkov. Dneska sme tu už v našom plnom počte, len Michal si ešte musel odbehnúť, takže on sa k nám pripojí behom nahrávania. Dneska tu medzi nami vítam už aj toho nášho utajovaného člena, na ktorého sme dávali otázku, že či uhádnete, kto to je, tak neuhadnul nikto. Takže je to Sophie, je to legenda farmingová, takzvaná. Takže ja ťa tu vítam medzi nami. To jsem fakt já, jo, hustý. Takže ahoj, ahoj, ahoj. Všechny zdravím. Áno, známy hlas úvodov jeho známych videí. Ďalej, tak máme tu Tetu, ahoj. Ahoj. Máme ďalej Ondru. Zdravíčko. Máme tu dneska, úplne mi to vypadlo z hlavy, prepáč Mirdio. Máme tu aj Mirka už dneska medzi nami, ktorý po 14 dňoch sa konečne dostavil, lebo mu to práca nedovolovala, tak si prišiel medzi nás, dúfam, že oddychnúť konečne. Ahoj, všechny zdravím, těšil jsem se. Ďalej som poradí ja, tak ja vás všetkých teraz zdravím ešte raz. Z Denda. Ahoj, zdravím všechny diváky. A posledný je Mareček, Gadzmar. Ahoj, taky zdravím všechny diváky, doufám, že si to užijete. Tak na dneska sme si pre vás pripravili zvoz balíkov. Máme tam niečo dobalíkovali, ako si včera videli, sme začali balíkovať, takže už to máme pobalíkované, takže Ondra bude hlavný nakladač. Asistovať pri odvozoch mu bude Marek a asi Michal, keď príde, lebo máme tam nachystané, už nás povolali do služieb, takže sme na službarčine teraz a postupne už makáme na tých zákazkách. Takže máme zákazku na sklizeň ječmenu. Tak vlastne na kombajne bude momentálne Mirďa a Zdenda a na odvozy pôjdem asi ja s Tetou. Tak a s Sofim. Asi. No, ešte to nejako doladíme vlastne postupne. Tak môžeme sa pomaly pustiť do toho, môžete naskočiť do strojov. Môžete sa popresúvať, ja prídem za vami, za každým prídem pozrieť, ukážeme vlastne našu prácu. Keď príde Michal, tak vlastne ešte vám potom jeho predstavíme. Zatiaľ ideme pozrieť semka na pole 62, kde vlastne robíme službarčinu. Teda robíme zákazku. Tu máme naše dve 512, vlastne skleník a tú novšiu verziu, ktorú sme si včera tu predstavili. Tak, tuto sa blížim akurát k Mirďovi. Tak Mirďa, predstav sa nám, povedz nám niečo o sebe. No, jmenuji se Mirek, jsem z východních Čech, konkrétně asi 6 km od Police nad Metují. Pracuji v soukromé firmě jako softwarový technik. Věk je mi 20, 20 a 20, takže jsem vlastně Benjamínek jako Ondra. No, to je asi tak všechno zhruba. Dobre, ďakujeme Mirečku za predstavenie. Tu nám máme už nachystaný odvoz, máme teda legendu farmingovú, ako netrebalo by ju predstavovať, ale ja si myslím, že Soufik nám môže niečo o sebe trošku povedať. Tak já jsem Tomáš, alias Sophie. Je mi 20 a 10. Sami pubertiaci normálne tu. No a pracuji už 10 let v polském Allegru. No, mapy už moc netvořím, nebo už skoro vůbec, ale co není, může být. Tak, my stále dúfame nejaký veľký návrat. Sophie Modding, že sa s niečím pekným zase ozve.
Ale tak to už je na Tomášovi, ako mu to bude čas dovolovať. Nakoľko ty si vravel, ty si prerábaš vlastne svoj domček, svoju chalupu. Přesně tak, já si dělám rekonstrukci baráku. No, po roce jsem skončil, takže už se budu stěhovat a už budu mít klid od bráchy. Tak, Áno, a sľúbil nám, že všetci sme pozvaní na veľkú welcome party, takže tešíme sa všetci, keď tam dorazíme. No, takhle, vy už to máte domluvený. takže- Áno, presne. Ondra, To Ondra, máme domluvený, jenom ty si o tom nevěděl. Jo, tak dobrý. Ondra ťa prezradil, povedal, že máme všetci prísť, že sme pozvaní. Já jsem to uspořádal a říkal jsem, že to zaplatíš. Áno, presne tak. Jo, tak jestli to zaplatíš, tak je to v pohodě. Ne, majitel toho baráku. Jo, tak. Ale teď ty budeš pryč? Tak jak? On ti chce právě pomoct, on přiveze tu hromadu těch peněz. Jo, Tak. takhle, že pojede si vydělat prachy. Tak to Jo, jede tam. Jsem plný, to je nějaký odvozce. jedu. Vás je tam nějak moc nahoře? To nemám A přehled. tu máme Ondru v akcii, vlastne nakladá balíky. To je náš nakladač majster, jak by som to povedal. Tuto s honom mu to tak šikovne ide. Ako môžete postupne vidieť, vlastne si pekne nachystal balíky po sklizni, ktoré sme spravili, ktoré potrebujeme pre naše zvieratka. Vlastne doma štali na podstielku. Tež teta zahákla za Já rohu. jsem se chytla za to, že? Za tururu. Tururu. Ano, tururu jsem se chytla. A vlastne tu nám máme aj náš najnovší prírastok, ktorý sme momentálne kúpili dneska. Je to 121 Zetor bez predku, pekne s našim logom, za ktoré teda ďakujeme Coufimu, že nám ho dokázal zariadiť na naše stroje. A já ti pak pošlu fakturu, to jsme se ještě... No je mi to jasné, že ja som ti ale poslal falošný mail, takže môžeš posielať faktúr, Buď koľko fakturu chceš. nebo John Deere, jo? No tak John Deere, no tak to, my sme nie takí uplatkársky, jak by som povedal. Já jsem ti posílal předevčírem, ne? Takže zálohu už si dostal. Ja, Jo, takhle. ono to dlhšie trvá, ako som to už teraz spomínal. Prémie na Vianoce išli Českou poštou, ešte nedorazili, takže vieš, neviem, kedy to Já príde. jsou prázdný. Já jsem tě zasytla za ruru? Jo. Sorry. No a tu už nám ide Mareček, Gazmar s novou lečkou. Kúpili sme novú lečku na balíky vlastne, lebo na to BBS sa nám to trošku horšie nakladalo, to je také lepšie na tú múku, alebo na palety celkovo takto. Takže ten má 100 dneska, alebo 101 Zetora. Našu tiež, len tá je bez loga, lebo to je štvorvalec, takže vlastne ten nám nešiel nejako s našimi reklamami, na tom ešte musí Tomáš hlavne popracovať teda. Niekde sa stala chyba. Ale aj tak je to nádhera. Proste tieto staré stroje. Marek ich strašne miluje. On ešte chce od nás nejaký tyčový žeriav, aby sme mu tam nejaký starý s vidlami kúpili. Takže asi na naklade je mrvý, takže asi mu to vyhovieme v tomto. Tak. A Kiro chce samozřejmě. No nie, ty si nám teraz spomínal, že si nejakého Forstrita, toho s tými vyvinutými nastavami na predku, neviem koľko to presne je. Je od Nemcov teda. Traverzu splašenou, no. No. Takže Hej, to má 18 koní. my mu to chceme v tom vyhovieť, lebo on akože strašne dneska nás presvedčal na čete, že proste on to chce, že on bez toho nevie žiť. Na tom nevyvezu ani vajca z kurníku, hej. Tak se ti bude hodit na té tvoji slepičí farmě. Áno, ale presne vravím, on to dneska celý deň do nás hučal, chalani, ja to proste chcem, ja to potrebujem a jednoducho my mu vyhovieme. No čo by sme už pre nášho Mareka nespravili, nášho Batmana? Čo vstúpil, skúšaš? Chcel sa to normálne vyhrážať, toto je úroveň. No dobre, takže odvozy máme plné, kombajny máme plné, no, takže ja si zoberiem ten náš najnovší prírastok, túto 121 a budem pomáhať pri odvoze balíkov.
Asi mu tam můžeš přijet k té druhé kupě. Jasné. No. Idem mu tam. Tuto pekne môžeme vidieť, jak to Ondra, normálne tento má v oku. To je nádhera. Teraz to môžete pekne vidieť. Nakladanie balíkov honom. Racionální práce místních zaměstnanců. Áno, áno. Toto sú, jak sa hovorí, zamestnanci a nezaplatenie. To trošku seka cez ten hon. No a pochváľte sa, farmári, čo ste dneska robili? Sobota. Dneska sa nám dokonca ešte presúva čas. Dneska máme ešte o hodinu kratšie spíme. To som zistil až večer dokonca. O, Dneska, není to až zítra? Nie, dneska by sa malo. No, Dneska v zítra, noci. vlastně, ráno. No, z dneška na zítra, Áno. mezi 2. a 3. hodinou raní. jo. Tak to bude krásný. No, vás budu celý týden z toho rozbitý. No já ne, že právě Ty mi aj budeš nehovor. mít dlouho vidět. Možná to Na zakurtuje, ať tam nejezdí. Nehovor. Ja zajtra začínam poobednúť, takže ja to budem cítiť asi najviac. Dneska jsem to četl na Facebooku, tam dávali to o těch vlajkách. Ja u nás v tej Žiline? Mhm. Jo, No, bohužiaľ, máme tu takých ľudí. Ako keby to Aj, no, bola, tak to keby to bola, nemusíte rozebírať. keby to bola celkovo, že propagandistická vlajka nejaká veľká, vieš, ale to je proste vlajky, ktoré sme si kupovali ako kamionisti, štátmi, ktorými sme prechádzali a o ktorými sme jazdili, vieš. Já vím, jak to je. Bohužiaľ, No. no To jsou tak- takové ty na to přední okno. Áno, áno. Ja som mal tiež niekoľko vlajok, ešte mám dole v krabici pivnici skované, takže... No ako no, bohužiaľ, zobralo sa to tak, sa to zobralo, na to sme doplatili všetci, tak... Takže mrzí ma to, no, ale čo už. Ľudia sú raz takí. Že, a čo teda, hovorte, čo ste dneska robili? Ako ste si užívali víkend? Ako ste mali sobotu? Jenom Marošku, Ano. skurtuješ mi to? Počkej, čo Ondro? Jestli mi to skurtuješ. Jasné. Děkuji. No, môžete hovoriť. Já jsem měl úžasnou, já jsem ráno vstal, nachystal jsem syna, přijel pro něho dědeček, pak jsem šel do obchodu, udělal nákup, pak jsem přišel domů, udělal jsem řízky z kaši a potom jsem 4 hodiny uklízel. No pekne, taká gazdinka domáca. No Mareček má teraz totiž tá No. pani manželku má so zlomenou nohou, ako včera spomínal. Takže Na 3krát. na 3-krát. To sa nepodarí každému. Ano. Ale 3 zase, šrouby a 1 destička. teraz bohužiaľ v Ostrave stúpa kriminalita, lebo však Batman nemôže byť v akcii. Musí teraz Batman doma. a počkej, Takže tam teraz stúpa kriminalita vo veľkom. Ty jsi nějak rozšoupla. já jsem se začala smát tomu Batmanovi a no, mi to ustřelilo traktor. Ste lietali s duchom, hej? No pekne. No. To takhle při večeru pijete dobrýho. Jo, no, taká otázka, ktorá nám tu chýbala. Ktorá musí byť na každom retro Nebo co jste serveri. měli k večeři? Mě by to zajímalo třeba. My jsme měli k večeři ten salát, jak se jmenuje? Teďko, Vojnicky? ne z Bojnicky. Nevím. Rumcajs. No, něco takového. Jo. No, něco takového. Žáholecký. Ne. Jsme Měli si jsme dělali. salát, ale my jsme Koukáč. si ho děláme doma. Camping salát. Jo. Camping salát a bulky. A co Maroš? To bylo Ja dobrý. som nevyteral nič, lebo ja som si na obed dal jelitko a pravdepodobne tak schutí, že mi je ťažko ešte teraz. Takže, ale aby som teda neporušil tradíciu ako toho pitia, tak som si dal dneska panáka večer. Jedného, teda 2, 3. Tak správně. Jo. jsem si dal Tradícia kavičku. musí byť.
Kávu Jak som se mal ešte říká? predtým. Jak se říká, z hůru do bezvědomí. Vaničku tvarou. Nie, dal som si, lebo však ma za chvíľu čakajú rehabilitácie s tým kolenom, tak budem v takom očistci fungovať trošku. Maroši, kurtni mu to, když tak znova, ať on si to může... Áno, už som tu. Bol som pozrieť kombajny. To sekanie vlastne. Tak vravím, no. Takže teraz som trošku sa, jak sa hovorí, rozšupnul asi. Zeptám čo? se, kam to vozíte. O Coufíku Zakázka. Do výkupu. do prepravnej spoločnosti. Jo, dobře. A čo teda vy ostatní, no, plný? čo ste mali na večeru, Jo. čo dobre pijete, pochváľte sa. Já jsem Mirce udělal toustíky opečené kolik? se sazenými vejci. A já jsem měl vaničku tvarohu, ale... Ty vole. Ty jsi se odbil. Tak Batman sbírá síly. Jo, To víš, takhle. není to energie na 2 dobré večeře, tak jsem se odbětoval. Teta, ty dneska nejsi ve formě, už máš plnou kabinu obilí, viď? Mhm. No jasné, teta sa venuje všetkomu možnému, len nie farmingu. No. Však já mám 67. Můžeš ještě dozadu, Já nejsem plná. Ondro? Ale vraví Ondrovi, tu na prenakladaní, vieš. A čo, Já tam a, napojedám tyhle poslední a můžeš klidně jet. dobré. A čo manželia Holubovci? Pochváľte sa, čo si si dali na večeru, čo dobre pijete. Jak to říkala? No, Jaj, vlastne som nepočul, prepáčte. šťávu a lehký ostříka z červeného. No pekne. Červené krvinky doplňaš. Jo, Jasné. jo. Tak, to je správne. Ale měl jsem žízeň, tak jsem si dal šťávu napřed. No ja som si dal tiež kávu, som si dal ešte o pol 8 sa mi ešte dával kávu. Čekám stůj a tě vysypu. Takže, Počkej, já tam zajedu. čo taký To je Ondra? jednodušší. Ondra tu bojuje s balíkmi, ale my sa opýtame, že čo... Já jsem trošku nervózní. Já jsem si dal dneska aktivy jogurtový nápoj, abych byl při smyslech. Jo, Ondra dneska zbieral energiu na nervy. A máš toho Michala? No. A dal jsem si k tomu jabko, takže cítím, že zítra ráno bude hitparáda na záchodě. Bude koncert. Jo. No pekne. A Mirek ako? No pochváľ sa aj ty. Oběd? Nie v obed, však na večer sme sa Večeři sa pýtali, bavili. a čo piješ dobrého pri natáčaní? Piju kafe a sodovku. A večeři jsem nějak nestihl. No, tak totiž to po tých 14 dňoch to treba prísť a teda tu musel dreť dneska, takže ako to včera zo mňa spravili toho zdierača slovenského, takže dneska som Mirka zdieral, som mu povedal, že proste žiadna večera, žiadny obed, nič, proste budeš dreť a vybavené. No tak je to takový to slovenský feudální panství klasický. Presne no. tak. Bohužiaľ, no. Majú to ťažké pri mne. No, Oni si mysleli, že když nás rozdělej, že nás Čechy zbaví otročiny a ty no, to brdo, nepomohlo. sa mi to zdalo to seka. Či to robí mne? No takový menší. Niečo to, lebo som bol akurát, som si prepnul pohľad do kabiny a mi tak zasekalo. No, takže tak, no. A Coufik, čo? Pochváľ sa aj ty? Ty si s tým začal. Já jsem měl k večeři sushi, to je jak když okusuješ mrtvole nos. A teďkon mám jedno žatecký pivo od Poláka. Protože mu tam dáváme nějaký palety. Asi potřebuje pálit nebo na něco, na nějaký zahradní nábytek, nevím. Tak dal pivko. Jo. Takže pivko piju. Takže střídání stráží, Zoufy? Prosím? Střídání stráží? Ještě můžeš trochu dozadu? Dopředu, tak, dobré. Trošku Jsi byl u Číňana na suši?
Jo, Tak. nebo u Vietnamce, já nevím. Jo, jo. Ještě k sobě kousek. To je jedno. Jo. Žlutý jak žlutý. Přesně. Japonec, Číňan nebo Vietnamec, to je... Jo, hezky, no. A čo si dal ku videu, nahrávaniu? Čo si dobre nalial? Nedal si... Aj to pivo žatecky, prepač. Pivko. Ježiši, hej. Žádný. Pivečko. Pivečko, no. Tak správne, ako kedysi tí starí farmári si dávali do tých traktorov vychladené pivko, žiadne limonády. Tak to musí No byť jo. správne. Hop, některý pijou málo a některý pijou až moc, že jo? No. Tak, no. Tak to je také, vieš, no. A taky žerou moc, no. Tak, čo si budeme hovoriť o tom, no. To niektorí majú taký metračik, alebo asymetrické miery, tak. Nebo dva. No. A to tak hovorí, že asymetrické miery, že to sú aké? Asi metr vysoký, asi metr široký. No. Ale já jsem taky teďkom přes zimu teda přibral asi nějakých 6-7 kilo. Ty vole, ja som sa zase odžubal. Ja som sa odbočil. No, hovor. To je Si- prostě hrozný. Brácha ten taky je silnější. Já jsem jak paráčo. Jak ho hned Tak ale naprášil. počkaj, ale tak to máš zase, ale to si na zimu robíš zásoby, aby si mal čo hriať, vieš. No, já jsem si udělal na 4 zimy dopředu už. Ondro, jenom dojeď a já tam couvnu, jak budeš potřebovat. Jo, počkej, co se teďka zase... Já se jenom zeptám, k té přepravní společnosti. Dopředu k těm kamionům a do dozadu. Trošičku Nie, tam do toho sila to sypeš. No, sila nalevo. Jak jsou ty dva sypal k výstypy. těm bramborám. Tam idú obilniny do toho sila. Aha. Kudy to? Kusím. Bralo to tam? Asi jo? Bravo, a nedalo to peníze. No, však to nedává teď. Jo, Že takhle, to je ale bralo zakázka. to, tak to asi dobrý. To je na zakázku, no. No dobre, Ondro, ja som tu nachystaný. Marošku, máš čas? A čo potrebuješ? No, ukázat mi to, kam to má přijít? Idem tam. No. Už som tu. Teto nie, tam sme predávali maso. Poď sem za mňou. No, však já na tebe čekám. Jo, pohode. Můj dole. A semka to vysypeš na ten rošt. Tutaj. Ano. Na ten rošt. Co děláš? Si sa zasekla, ne? Asi jo, Jo. Či? Čo sa robí? nevím. Dobré. Dobrý. Dobrý, Môžeš vysypať. Tak super, ešte som sa vyspozrieť, jak sa darí na boji o zrno. Jo, tu nám Mirďávali pekne so skleničkou, Cofik vedľa neho. Len ten Michal nám nejako zadriemal, kde je? V supermarketu. Čo? Zhání to mlíko. Jaj no, išiel to mlieko zháňať, ale však... Akorát som mu napísal, Hezky. že kde sa motá. Jo, Tomáši, ty. Jasné, srandičky. A nemusíš tak moc No souvat. a co Maroš, co čtyřkolka, Co jak čtyřkolka? funguje? Chceš počuť pravdu? Ešte som ani nebol. U nás sa doviezla a také hnusné počasie tu máme, že to proste nejde.
To jednoducho by si zmrznul tu. Ještě můžeš trochu, no dobré. Ale pak už, posunúť ale ďalej. už sa ma oteplí trošku cez týždeň, tak sa na to chystám. Tak uvidím. Jo, Potom. já jezdím i v zimě, že jo, já prohrnuju a takový a Mhm. to je, jak mi ji dovezli tenkrát, to jsem měl taky, tu značku, co máš teďko. Mhm. A já na ní jezdil, tyjo, sice jsem byl zmrzlej, tekly mi nudle po mně, ale jezdil jsem. To je jak první láska, ale. To hej, ale tak Maro- zase, ano, Marošu, můžeš asistovat zase Ondrovi? ano. Zkus mu když tak i s tím trošku pomáhat, že mu podjedeš, nebo toto, víš, že jsem mu teďka, nevím. Nebo bylo to lepší, Ondro, když jsem ti tak trošku pomáhal? Jako... Neříkám, že ne, ale klidně si to narovnám v pohodě. Ale jako proč ne, jako hodí se to občas takhle zacouvnout. Tak nemusím dělat nějaký Jo, prostě dobre, cvik. tak už som tu, už som pri tebe. Akorát se mi to trošku seká, tak chvilku strpení. Hej, no, sa dívam aj ja, že to sem tam trošku sekne. Môže to byť aj tým, že ste servery teraz vlastne plné, lebo však je sobota, tak dosť ľudí hráva teraz. Trošku interest dobí, malinko, ale není to drastický. On robí to aj mne, lebo však ako občas, ale nie pravidelne, ale občas tak urobí. A tak zase, jak som ja počul kedysi, keď som mal slabý počítač na to, a internet, takže možno, že to bude aj tým. Nemáme dosť veľké výkony na to. Maroš, máš slabý počítač. Jo, presne, bohužiaľ. Ja mám ešte 356 starú. S Windowsom klasickým. 2 giga RAM. Áno, presne. No, proste, vieš, to sú tie počítače. Také slabé to. Jo, ale to je taky o té optimalizaci a takový, že jo. Ono, když hrajou třeba ten Battlefield, tak ten vypadá úplně jinak, jako reálnějc. Mhm. A jede to líp než ten farming. Je, Vieš čo, akože mne tiež iné hry idú lepšie, ale na tom farmingu to robí miestami, akože môže to robiť aj tie mody, hej, samozrejme, ale tam tedy v tom prípade tomu určitom to bolo isto nejaká chyba v mape, takže to som to aj neriešil, lebo však... a nebo jestli jste hráli někdo World of Tanks, tak, Já jsem hrál, no. tak v tom plném rozlišení, když to máš, tak to vypadá taky pěkně prostě, no. A neseká se to, prostě jede to krásně. Jo, oni tenkrát, když to převedli do HDčka, všechno a veškerou techniku, Jo. to byla pecka, no. Mně se líbilo, jak se ty tanky namáčely ve vodě a pak postupně osychaly. Přesně tak. Ja som to už hral asi 4-krát som to začal a 5-krát som to prestal. Neviem prečo, ale... Já mám ten účet asi 10 let a když se tam přihlásím, tak vždycky mám najednou hodně peněz, hodně odměn. Hej, no. A to zase taká hra, ťa človeka nebaví, ale aj tak, aj keď začneš hrať s nimi potom, tak to je vlastne ťa všetci ničia, vieš, to je také, čo ja viem. Ale mě od toho absolutně odradilo od ty hry to RNG, co oni tam mají. Ktoré RNG myslíš? Takže prostě situace taková, že ty máš tank 8. týru, Mhm, který je dobře pancéřovaný, ale 6 tě úplně v pohodě prostřelujou a ty 6 neprostřeluješ, všechno se to od nich odráží a jo, to ti dokáže tak znechutit tu hru, že ty Já prostě znám, víš, když mi nějaká hra nejde nebo prohrávám, tak mě to taky nebaví. asi ako každého. u toho World of Tanks tam víš, kam míříš přesně prostě, trefíš to a ono se to stejně odrazí, že jo. Dobrý, svoj. Mhm. Jo, a ten ječmen teda sype. Sype pekne, no. A, to jsem nevěděl. Nevadí. Potom, kto budete poslaní sypať, tak to asi viete všetci, nie? Že treba to nechať vo vlečke a doviesť to do mlyna. Nech nám mlyn vyrába. A nebo těm slepicám. Nie, máme tam ešte naše ďalšie polia,
ktoré Jo? sú ešte nesklizené, takže máme tam aj pšenicu, máme tam aj ovoz, takže pšenicu im potom môžeme nechať, nejakú poslednú várku. Takže tá sa vlastne môže spraviť. No. No ja by som mal možno trošku pauzu, chvíľočku. My sme si zašli prípadne každý na vecko alebo na cigo do tá huli. Nejakú vodu zobrať alebo nejaký snack. Čo Tady to? si tam vyšší rychlost. Mi to nejde, když si tam dám ten, tak Potrebuješ sunúť Dám si Ondro tam- alebo niečo? dám si tam 8 Ne, a v pohodě, já si to upravím podle sebe. mě předjedeš. Když dám 9, tak tě odjedu. Teď podradit. A tak mám tě pustit Mirďovi, ať se do toho dosypeš? Jo, když tak jo, já mám 93. ať to- Je trochu větší, ale půjde to uskutečnit. No, na tej 42 ste. Víš, teta, nesmíš řídit v žabkách. Já neřídím v žabkách, já řídím levou nohou. Jo, nachystám Až tu v ďalšiu, žabkách. nachystám ďalšiu zákazku. Bude to na poli 31 a tiež sa bude voziť do prepravnej spoločnosti, áno? Tiež to pôjde Jo. tam. A my teda odcházíme? Hej, len preparkujem Ondrovi traktor, nech ho doloží. Já už tu jsem, takže klidně můžeš ho odvést. No, my ideme hudiť, takže jaj. Tak můžeš potom ho odvést a my pak se přesuneme na to další pole naše. Dobre, ja tu Dobre. nechám kameru nastavenú na vás, ako tu nakladáte. My ideme teraz si to na cigo a kto bude potrebovať, nech si odbehne v kľude na prevodu alebo čo. Takže, a zatiaľ môžete kecať. Beží to tak, že môžete kecať, jo? A neohovárať. Všetko mám Ale nahraté. bacha, tu říkáte, jo? Se to nahrává. Presne tak, všetko mám zaznamenané. Tak já jdu. Akorát to budeš muset vysypat, protože je to oves na té 31. To je lepší, když máš ty vidle, ty modernější, že? Bo oni můžou být k sobě nebo od sebe, tak si ty balíky můžeš přicucnout. Jo, akorát, ježiš, jsem zasekl. Akorát se mi to, si občas pletu pedál, takže místo toho, jak dopředu, tak jsem dozadu a... Zdendo? No, Kámen zde. a s tou rychlostí už to mají dobré? Jo, jako přes ty pedály je to lepší, že se to nezasekne ta dvojka tam a nesplaší se ten hon, ale akorát se občas pletu ty pedály, že místo dozadu jedu dopředu, místo dopředu dozadu. No, to už je detail. Maroš to vypnul nebo ne? Ne? Ne, běží to, máme povídat. Takže... Tak to jo, tak to držím hubu. Můžeme ho pomlouvat. Já myslel, že tam bude taková ta komerční přestávka s tou muzikou. Můžeš broukat do toho. Přes umělou inteligenci bychom mohli udělat nějakou písničku. Ach, když to nejsou úplně slavné výsledky. Ne. Myslíš, že je Jo. to blbý, Mirdu? Mirku? Moja už co si nechala skládat, ale Ale víš co, tam musíš přesně vědět, co zadat za zadání, jinak z toho vznikne hrozná sráčka. No. Ale tak ty bys si to mohl zkusit, ne? Ty jsi takový šikovnej na to. Hele, já s AIčkem neumím právě moc. Já to akorát používám v práci na vyhledávání. Ježíš, Protože já to to je- používám na spisovný maily. Já vždycky napíšu Juj, mail juj.
a napíšu, potřebuji upravit, aby to dávalo hlavu a patu. Ach Tak jo. nakopíruju ten text a ono mi to udělá asi 3 varianty a fakt jako krásně, jako suprově. Nebo teďkon já řeším na baráku fasádu, že jo, takže vždycky pošlu fotku, řeknu, že chci béžovou, jako světle nějakou hnědou béžovou fasádu, dole nějaký sokl, rantl. Tyjo, a ono mi to udělá, fakt jako člověk vidí, co jako může dát, no. Nebo i nábytek, cokoliv. No. Jo, jo. Asi nespadne, že? Nebo jsme si dělali prdel teďko v práci, já jsem kolegu vyfotil, jak je na hale, jak skládá s retrakem. Tak jsem dal fotku a říkám, udělej ho nahatýho. Tak to udělalo teda v plavkách. Tak jsem to poslal šéfovi a on říká, proč nemá oblečení, nemá vestu výstražnou. tak jsem napsal umělé inteligenci, dej mu výstražnou vestu. Tak byl nahatý a měl jenom vestu, jo. Plavky jako nějaký trenky a vestu. A ti co, no? A on píše, OK, to by Dobré, stačilo. dobré. Mhm. To je dobré. No a pak právě on přijel a říká, hele, Tenhle Pepo, poslední teda, ten mě trápí. proč chodíš nahatej po hale, to je prostě neslušný, že jo. Mhm. A on, co? Já o ničem nevím. Jen tak. No, tak tohle to nebyla úplně ukázka jako toho. To je dobrý, to je. Někdy se daří, někdy ne. Ondík a můžem asi na 63. Tam, No, tak tam se z toho zblázní, že tam je balíku jak blázen. no, Jako tohle pole taky dalo zabrat, ale tamto ta 50 ta šla hezky, to bylo krásný za chvilinku. Tam bylo asi jen 30 balíků. mhm. No, tadyhle to se moc netěším, už teďka se mi o tom zdají. Musíme pak to, no. Ještě asi uvažovat, jestli nezainvestujeme potom Do do dvou. jednoho nějakého vozítka. By se hodilo třeba na tu 70 dát čelňák, aby to víc bývalo. Ale Co to už tady takovej bylo. ten automaticky, jak to nakládá, to nechcete, co asi tady. Ne. To je problém. ale ten- A ono to hned háže na tu vlečku. To ne. Ne. Dobře. Já bych neměl tomu co dělat potom. Jo, takhle. Ty máš málo práce doma, jo, říkáš. No, tak teď mě nezaměstnáváš, tak mám práci tady. Protože chceš hodně peněz. Přesně tak. Ty mu Co za víš, to Maroš, platíš? No, Ty když si za tam to necháváš u bráchy Jakože já platit? jemu? No. Že já tam makám a ještě mu platím? Ne, ty si necháváš platit od bráchy? Ne, když byly nějaký jako větší, když jsme strhávali ty stropy, abych někomu platil, tak jsem bráchovi vždycky něco dal, ať si koupí. No, a většinou spíš třeba, teď jsem mu pomohl, tak jsme šli na večeři. Jo, nebo jsem ho vzal na večeři. Nebo body do Teska, nebo tak něco, že? Do hladového okna. Tady máš 400 bodů na klapkár. Můžeš si koupit pěšáka. Body do Teska, ty jo. Jo, a já se dám uplatit jídlem, takže to má výhodu. Jo, on tě vezme na sushi a pak se doma dojíš. No jasný. Ne, ale víš co, Zdendo, kdybych tam měl nějakýho Ukrajince nebo někoho, Jo, to je hrozné, no. tak to jako brácha ten pomohl se vším, dá se. No, už Vole, jsem dneska zpět, už neho 100, hovorať. 150 korun ti nevezme, že jo, kopáč, nebo tak. Vůbec, ty jo. Já jsem tam jako všechno, že jo, bourali jsme kladivem všechno, vyndavali tu suť a všechno a jako kdybych tam fakt někoho měl, tak třeba, já nevím, minus 50 jako jsem třeba. Aha. Tak tady bráchovi dám třeba 500 nebo 1000 a Čo klameš? Jedna, dvě Ondra nám to večeře, hovoril, alebo- že robí zadarmo. Čo vyprávaš?
Ondra vravel, že musí robiť iba pod Ode mě veľkým dostal bičom. takových věcí, že Jo, Jo, hoši. to zrovna říkal, že jak chodí nakupovat právě do Teska, takže ho dává Ondrovi ty body za to, víš pak. Aha. Na A když slevu. má Ale- dobrý den, tak máme los za pajsku. a když mám pak výborný den, tak mu dám 5 korunů, ať si to setře, ať nepoužívá Jo, nevím. jo. Ale tak to už je úplně ten top, že? Jinak dostává ten los už samozřejmě seškrabaný, že? Jo. A tak mu nevyhráváš. Ne, on dívám mi se. řekne, a protože mám dobrý den, tak jsem ti to rovnou i setřel. Jo. Dívám se ten krásný. smyko... Marošku, dívám se ten smykový nakladač, co jsi tam přidal do modu. Tak má 108 koní, ty protože to by možná bylo schopné tahat si i tu vlečku s balíkama samo potom. No na čo? Kedy si videl za nejakým UMCčkom ťahať vlečku na balíke, že k tomu. No to je pravda. Dopředu. A Byste mě navlekali A samou ešte staničku. vás preruším na Ale sekundu, jak môžem. Odvez to do mlýna, jo? Bubu. Však já nejsem pol... Ale čo ti ostalo, tak daj to do mlyna. Ha. Objednávateľ Ale... bol ku nám zdvorilý a nechal nám zvyšok, čo bolo nad jeho úrodu. Protože jsme se bavili s Ondrou, že možná by ještě druhý nakladač se taky uživil nějaký. A nebo druhý hon, no to záleží. Druhého hona skôr asi. A jo? Já jsem na singlu zkoušel ten smykový a fajné to bylo. jo, to beru, Ako a ja to neviem. pronajímat. Jako nevravím, že však jasné, Akorát je však, dost drahý, no. však ten sa bude vlastne... Počkaj, si išiel na tú 63, čo? Ja potom som odbočil. No, som A tady- neodbočil. No nič, ja sa otočím v ulici. Hej, pôjde Marek to je k tebe na tú farmu, vlastne na tú spodnú, na tú Jo. slepačiu. Takže áno, bude tam potom, On se tam krásně i vytočí potom áno. ty vajce. Aby boli aj sledovateľia v obraze, tak vlastne Marek bude správca slepačej farmy. Vlastne tejto prvej. A rieši tam ešte techniku, že ako tam chce, tak takže vlastne bude tam aj nejaká nová technika potom, na ktorú sa môžete tešiť. Takisto vám potom ukážeme vo videách alebo na live streame, tu už uvidíme, ako to pôjde postupne. Ešte aby som teda prerušil na chvíľku chalanov, že chcem poďakovať všetkým odberateľom, ktorých tam máme nových, a za zhliadnutie na videu, na našom prvom, ktorých tam je okolo 157, ak som sa díval teraz naposledy. Takže všetkým vám ďakujeme za to, aj za odber, aj za like na video. A ďalším novým odberateľom aj teda na facebookovej stránke Farma ČS Agro. A sme radi, že sa vám veľmi páčia tie fotky, za ktoré teda môže hlavne Mirek, ktorý teda ich pre vás upravuje, aby boli takto nádhernej kvalite. Takže také poďakovanie pre Mirka. Ty brďo, ja tu kecám a nie, ešte som neprešiel. Andíku, napíchni si asi vždycky 2, já ti pak přijedu, kde budeš chtít. Po těch 2 se mi zdá, že se to lépe dělá. Jo, aby som nezabudnul, tak Zdendo, máš ešte toho strika? Či nie? Ještě trošku. Trošku. Tome, máš ešte to pivo? Trošku. Trošku. Normálne, to sú trochári toto. Proč? Chceš No napít? tak? No, dáme si teda na zdravie, alebo na zdraví a na pohodu. Všech kozenek. No. A teta je nejako ticho. To sa dlho Já neozvala. čekám, až půjde manžel okolo a vezme mi tež. Strika? Jasné. No, tak to má byť. Správne retro. Čo by to bol farmár, keby bol nalitý?
Kdyby to bylo správné retro, tak máme teďka skladný stran nebo ostravský kahan. Tak, u nás letel Gazda, kedysi počkaj, to bolo pivo. Lacné pivo, úplne tak Jo. fakt by si povedal, že to je nejaký patok, ale keď si ho dal, no to bolo dobré pivečko. Náhodou. Mhm. Ja som si ho celkom rád dával, akože. To sme boli ešte taká mládež, tak 17 rokov, vieš. Jo, tak to byl rád, že jsi na něho měl, jo. Tak, ale bolo fakt výborné, bylo akože Každé pivo dobré, tyjo, v tom věku. musím uznať, že bolo fakt dobré to pivo. Já si myslím, že mi to přihodíš do té lajničky ještě ten jeden. A já se tak blbě zeptám, toto, co se teď bude odvážit, tak jde zpátky do té to je jedno, přepravní já dám společnosti. Áno, presne tak. Je to. No a ideme pozrieť tuto našich kombajnérov a odvozcov. Dneska si normálne zaslúžia aj ten druhý rohlík k tomu pribiňaku. Dívajte sa, už zmákli jednu zákazku a už na druhej. No nic, Ondro, jako včera, jo? Ty 2 rohlíky a já ty 2 pribiňáky. Ne, nebude žiadna výmena. Dneska radši nic. Lebo ráno bude mať koncert na záchode. No, Mirek so skleníkom nádherným. Procenu? Len ten Michal sa nám nejako Dívej. zadriemal. Pozriem sa, či už mi odpísal. Nech je tak, nech to tak. Jo, ešte sa stala normálne ten... Jo, počkej, já jsem měl dále dolů. No tu na si odvozcovia nohy na volante vyložené. Dívajte sa, pivečko isto v ruke. Áno, to Cofik pivečko v ruke. Presne tak. Sa tu flákajú. Tuto teta. Já nechám naplnit první coufika, pak to naplním já. Jasné. Ako to bolo o tomto, tej plechovej kavalerii? Máte tu čo piť? Nikto neodpovedá, takže máte, ale iba teplé, čo? Já jsem na plechovou kavalerii začíná být trošku alergický. Prečo? A tak koukal jsem se na jeden stream a Jaj, tak to si nemôže nechať znechutiť. Takto. Náhodou plechová kavaleria, ako to je strašne dobrý seriál. To byl seriál, ne? Seriál, Krásný seriál, no. jo, to jako jo, to nemělo chybu, no. Na to, že to ten Dietl tenkrát točil narychlo, tyjo, tak super. Áno, super bolo. Ako, tiež sa to strašne rád kúkam. A pozriem si ju aj mimo žní, teda, no. Nepozerám len počas dní, ale aj mimo žní. Alebo tam mimo žatvy, ako hovoria my Slováci. A tak, Mně se nejvíc líbila hlaška, že ani neví, jak se jmenuje, že tam napsali JT a on je přece PT. áno. Jako Pepa. Nie, on to hovoril, že však ja som Pepa Tichý a v skutočnosti bol Jozef Tichý, nie? No, a on říkal, že oni ani neví, jak se jmenuje. Říkal Jo, jsem jo. PT, ne JT. No a u nás jinak frčí ještě i vesničková středisková a takové, jako jo. Malinko dozadu. Jo, áno, aj u nás sa môžete potom tešiť na vlastne ďalších videách a na streamoch sa môžete tešiť na vlastne ďalšiu techniku, ktorú budeme pridávať. Bude tu aj, tak trošku prezradím, bude aj veteriska vlastne medzi nami. A pyrovec. Tak. A bude tu ešte Hlavně pyrovec. aj niečo iné ešte ďalšie, takže máte sa na čo tešiť, stále tá technika sa bude nejako obmeniať trošku, bude sa nejako obnovovať, takže ak sa budeme postupne rozrastať, tak to pôjde ďalej, no. A Marek sa strašne teší na Matesa, to je jeho obľúbené auto. On si prosím nevie to vynachváliť. Ježíš, sorry. Ach, Sofiku, ty čo? Plot, ježiš, to bude po premiách. Toto je po premiách. Normálne, ja som to videl. Dívajte sa, poškodený plot. No, toto budú prémie. Couval? Coval, no, učí sa cúvať. Ty si včera Jo. vzal tururu.
Dopředu Jo. to umí každý, ale dozadu to už cel pištrovaná. Tak, presne. Ja som ťa riešil Já dopredu a dal som rúru o stĺp, no. Budeme dávat ještě... Dávat ještě. Chceš, A- jako klidně můžem, nebo jestli, ať tady to tak nečeká. Tak můžeš teď, Maroše. OK. No však v pohode, ja ešte môžem ukázať ako potom ďalšie ako veci, takže som si všimnul takú chybičku, ktorá sa včera, Nebo si to můžeš odvést. To- A já mu tady budu asistovat. ktorá sa včera vloudila, ešte napravím, včera chybičku som takú dal na to video, som si už všimol. Bohužiaľ, bolo to naše prvé video, bolo také trošku zbrkle, ja som vám tu ukázal naše kozičky a ukazoval som, že nové prírastky, no tak bohužiaľ som sa pomýlil aj ja, boli to už 5-mesačné prírastky, ktoré som tu ukázal. Takže, ale máme aj nové teraz už čerstvo, tak aby som sa opravil, lebo sú tu aj nejakí ľudia, ktorí by nás chytili za slovičko vlastne v tomto. Tak aby bola chyba upravená a všetko mohlo ísť ďalej. Jo, ja som skočil do mačkača, prečo? Jo, tu nás som. Jsi tady na polu? Kdo? Ja je Marek, ty si tam. To potřebuješ. To vem to. Já Ja ti skočím pro pití. prostrika. Můžeš ukázat krásnou karpatskou krajinu. Jo. Tak tam sedí Maroš, mi to tam Áno, nechce pustit. zoberiem teraz tak ja na chvíľku. Že to vysypem a dám prúsek, spravím. Na chvíľku si posekám aj ja, no tak. No? Jak se krutí, že- Naša 512 krásna s logami, ako sme už ukázali. Já si bys mohl. Ty kráso. Čo? Mě jsem sledoval jedno video, Jo, no tak z toho nějaký božralej. a jste si pribral ďalších 5 kg. Jo. Jo, ty jedeš slušně na křivo. Jo, tak dávám prúsek, nie? Tak ja už som sa, teraz si povedal, že si ožrali, tak som sa už prispôsobil, tak už idem na ožralo, tak čo? Idem na hulvata. A Zdenda už nebude jezdit? Jo, bude. už přijde. Išlo iba prestrika. Máme pohľad znútra, aby ste videli všetci túto nádhernú 512. To sú mašiny vlastne nášho detstva všetkých, no. Všetkých ne. Ako? Jasně tak. Všetkých ne. Všetkých ne. Ja tak Ondra, ten už je no taký, no, tak to je ešte ten A Benjaminek. teď tady, my máme ve vesnici jednoho, dělal takhle jako zemědělš, no prostě pěstoval, dělal nějaký... Ten má ty- 4. A má tam právě tyhle ty E512, no. Mhm. Akorát to všechno hníje venku. To je škoda, no my to musíme trošku šetriť na to, nakoľko je to drahé. A my financie potrebujeme vo veľkom. Lebo tak my neklikáme, No, takže my si to musíme oddreť poctivo. Mě by jenom zajímalo, co chtěl říct Ondra za to slovo. Čo? No to zemědělství, co neřekl zemědělství, ale Teď sám nevím. Říkal já. jeden má u vás, co? To říkal Tomáš. Já jsem Říkal chtěl Tomáš? říct hospodářství a Jo. mluvil jsem zemědělc a nevěděl jsem co, tak jsem se do toho zamotal, no. Tak sorry, Ondro. On to pokopí, on schytává hodně věcí. Za tebe, že? Tak, Ještě, že to přiznáš.
že? Jo. Musí byť aj ticho, nemôžeme byť stále taký ukecaný. No a aby nám tu ale někteří členové týmu neusli. No, že už počujeme na tebe, teto, neboj sa. Ne, to bylo na Soufyho. Jaj, Jste si všimli? hlava o klávesnici a traktor v stĺpe. Všimli, že jsem můj Ale už se to na mě popisuje, i když já jsem teď byl v práci, že jo, do těch 10, do 11, takže... Kdybyste si všimli, že se můj kombajn vzdaluje, tak já s tím mám taky zkušenosti. Jo. Ne, hádam nikto nezaspí. Ten Zdeněk čo, míchá toho strýka pre celú dedinu, alebo čo? Ne, on vzal ještě krakeny ven, když Já. už vstal, aby když si sedne, abych jim třeba za 5 minut neřekla já, že musím jít s krakenama ven. No hezky. Můžeš dopředu ještě. A už běží po polu, už ho vidím. Narovnej. Co je krakena? Ty tam nerva už trošku. Kdo? Chceš vystřídat? Na chvilku. Tady jste šumro. Tak pojď. No už si tu, Zdendo? Jo? Jo, tak ti to prepustím. Počkej, já hned přijdu. Máš to voľné, môžeš skočiť do toho. Kde mám tu svoji Máňu? Tady. Pri kostole. Dneska musíme sekať sobotu, lebo už zajtra je tam svätá omša, takže musíme to stihnúť, posekať. Jo. Nemôžeme predsa odtrávať pri omši nejakými žnema. Jo, hore dívajte sa na Mierdou pekný balón, letí, vyhliadková jazda, Je kopec. tak. Že tam Pražáci prohánějí v balónu. Tu na zástĺpom skovaný Coufik, ne, Coufik už šiel. Jo, to nevtahnu. Tofik nám tady valí balík. hned jsem tu. Čo robí? Okukuje balíky? No toto... Já jim je posílám blíž. Dívajte sa na neho. To je silák, jak sa najedol, čo? Toto je teda... Ty čo si dal normálne hustú kašu na večer, alebo čo? A... No. Skôr mi vzdialuješ, ako približuješ. No, už sa vymenili, už je Mareček už na nakladači, na jeho obľúbenom nakladači na hone. Na honě v záhoně. Jo. On draští do krikov, ako ho vidíme momentálne. Ten tam močí. To je pracovná morálka. Idem zaveste balík. Zatiaľ. Naša stovečka si tu pekne pradie. S 10 balíkmi. No ale nespíte ešte, kecajte. Čo si všetci tak ticho? Kolik už tam bude těch balíků? My se soustředíme na práci. Jo. Můj bude hodně, ne těch balíků. Hej. Počkej, pozriem, idem tam akurát zaviesť. Já mám plno. No, Coufik tam hrá Ramba a neodváža. No.
Teta už jede. A náhodou to je pomocník tady. Jo, značku som zobral, jasné. Ty vole. Čo? Ozaj, dneska som tú múku odviezol plno do skladu, hej? Tam je skladne na tej prasačej farme. Jo. Takže je ve skladě, není prodaná. Áno, je v sklade. Jo. Lebo bola teraz nízka cena, tak, ale moc nízka, tak sa to neoplatilo, vieš. Jo. Z naftu budete ako na tom sedia kombajny? Naftu ešte budete mať, takže... Mám ještě hodně. Jo. Ale tam kopec to trošku viac papá asi. Mhm. Ten ovéz se vozí stejně, že jo, do tamté oblasti. Áno, OK. Já se s váma asi budu muset rozloučit teda. Jak to? Jdeš No, spát? jak padne ta 10., tak já to už nedávám, že jo. Starší kousek. to je tým Staré. vekom. Jo už. Zendo je tu 144 balíkov slámy. Mhm. To je pěkný. Jo? Ještě jak jsem měl to pivko, tak to k tomu přispělo. Pivko uspává, no. To je... A táhne mi na 40, takže to je prostě prdelinu. Jo, to znám. Tak jo, jsme rádi, že jsi přišel. Áno, ďakujem veľmi pekne. Já to ještě odvezu aspoň v klidu. Jo, dobré. Už mě pakuješ. Tak keď No si aby si vravel, že... neusnul zase, víš co? Jo, teraz... Ještě mě nevyjadřujte. Známe své lidi, ty jo. Áno. Kdo ti pak bude křísit tady ve 2 hodiny v noci, ty jo. Len nám zavolajú dopravaci, že máte tam traktor v poli zapichnutý. No. Bychom museli vyslat rychlou spojku opatrou, víš, aby tě propleskla. Níž, nevíš. Níž, no. Níže, jo. Jo. Jsem tu. Jo, to je to. No, ještě jak se mění ten čas, víš co, to bude teďka záběr, že, ty jo. No. Ta hodina bude chybět v noci. Hlavně teď, jak dělám ten barák plus ještě Jo, ty určitě, směny no. navíc a já jdu vlastně teď i v pátek, v sobotu navíc. Jo. Takže to taky Tak, aby si nejak- to mal pripravené na tú welcome party, to hej, no. Jo, Takže však on on- už teď dělá přes časy, aby potom vyšel, že, s tím rozpočtem. Tak, Ondra vravil, že sa môžeme rozšupnúť riadne. Takže, Budou hostesky, nahoře, důle bez, všechno, to bude hezké. áno. Ja deti nechávam doma, takže ale bez detí a bez báb, manželky. jak se říká. Áno, manželku nechávam doma. Nie, jak sa to hovorí na Slovensku? Že do hory sa drevo neťahá. Stůj. Operovala jsem Pipinku takto. Čo si operovala? A nějaké heslo tady ne? Ne. To měla. To, co Kirina na prdeli. To aby Jo? sme upresnili, tak Pipinka není Pipinka, ale je to pes, hej. Jo, Pipinka, ano, Pipinka je náš, Jmenovala si Pipinku. Jo, náš německý ovčák je Pipinka. tak aby si to niekto zle nevysvetlil, hej, že... Jo, máš pravdu. Aby nedošlo k omylu. Tak. Hej. Já už jsem se těšil, že bude připravena. Pipinka, jo. Zenda sa tešil, že bude pripustený, ale hold smola. Plany poplach. Tak. Nejsi hoden.
Je fajn, že vy chlapi máte takový správný smysl pro humor. Áno. To by nebolo ono. No to jsme chlapi. Tak, tak. Tak bohužiaľ si v chlapskom kolektíve, no tak ako... Ešte si vyžiadala aj osobitné sprchy, aby sme jej postavili, sme jej museli spraviť vonku pod stromom. Na takéto vreco dali na strom, zaveseli a tam má sprchu, teta. No. Jo, předsedo, sprchu a předsedo, záchody. No, Všetko si 40 pýtala. roků chodil tam zahnuj, tyjo, a Jo, tak, tak. A zrazu by chceli mať splachovacie záchody na farme, kde? To nehrozí. mám to silnější. Ako? Ja sa pretlačete? Oldra tady vysílá SOS signály. Ty vole, ty tu z tej roboty riešia hlúposti už fakt. Ježiši Kriste. Hej! To byl podraz, ale teďko Mondro. Ale vyšlo to je za to řezníka. Zase si tam perete, čo? Ne, ale já jsem vystoupila, bo jsem se mu chtěla pát do očí. A on mi normálně šlo do traktora a odjel rychle. Jo. On se už na to nemohl dívat. Já jsem mu chtěla jít taky zablikat a on mi normálně šlo do traktora. Idem k tebe, Marek, hej? Yep. Dá sa takto, nemáš ten balík ďalší, ďaleko. Ešte ďalej, či? Jo, takto. Takhle dobré. Proč si vystoupil však, jeď? To je tvůj traktor. Ondra to má plnou vlečku. Ale já sedím. Teďko mi co vlni? Mirďo, já už vezmu tady ten trouhelník, jo? Dobré, dobré, dobré. Dobre? Co sem nevracej, já už si obejď tam to dokola. Jo, Počkej, kde jsi? Mirďa je tady. No. No nič, dáme si ešte panáka. Ty som sa ako rozšupoval už. Zajtra na poobednú. Zajtra bude kruté. Nedeľa a pôjdu ešte aj študenti. No to aj ja isto. Deti budú behať. Ale ako ten Michal Masaryk, kde je? Sa ztratil, alebo čo? Tož on ti neřekl, do kterého obchodu má zajet. Ty Jo, vole, dal do Švýcarska. asi no. Tak ale vieš, tak jak sa mu pani manželka ďakovala za to, že išiel pre mlieko, tak vieš, to tiež má svoj čas, si musíš zobrať na to. Ty, ale to říkal dneska Zdenda, že by bylo vhodné začít za 5 minut 2 a máš reálnou šanci, že skončíš ve 3. Hej. No, když přetočijou čas, tak pak budou dvě. Tak. Asi pripíšeš hodinový výkon. Ne. Kde je ten Colfik? Mm, Jo, už jde. už jede. Sa mi Někdo tak sem. zdá, že spí. Ne, ještě ne, co ti zdá. jo, on spí, ale zatím jenom na rovinkách.
Tak ja by som to aj možno strihnul, by sme to asi možno že ukončili. Že tak asi bude väčšina pomalíky spinkať. Dneska už všichni unavení. Tak. Dneska už to máme Eh. tiež plné kecky. Hektary pokosené. Tak by sme sa postupne rozlúčili, teda. Tak ja začnem tu pri Marečkovi. Tak Mareček, Tak lidi, děkuji, že jste nás sledovali. Dneska to nebylo tak výřečné, jsme všichni unavení, hodně práce každý měl, ale příště to snad bude ukecanější a jsme rádi, že jste se na nás dívali. Díky moc. tak ďakujeme Marečkovi. Na hone sa s vami lúči. Naštíme tu na... Zdendo, zastav na sekundu. Tu nás Zdenda na 512 sa s vami lúči. Jo, loučím se s vámi, děkujeme za zhlédnutí a příště snad se zase sejdeme. Ďakujeme. To je drifter, Coufik, Tomáš. Dívajte sa na neho, čo tu predvádza. To je majster. Još iba no jasne, predsedu prešiel. To je kripl, ty kokos normálne, ja udám. Tak Coufiku, no tak už tam odchádzaš, tak povedz teda niečo. Taky krásný večer, dobrou noc a zase někdy. Dobre, máme tu Ondru, to pobehuje. Ten má teraz fitko akurát, už chudne tie 4 kg dole, no. Já jsem chtěl zhubnout něco, abych to měl na 3 zimy, no. Jo, je mi to jasné. Ježiši. Tak se s váma taky loučím. Mějte se fanfárově. No, Ďakujeme, Ondro. mějte se. No a jdeme Mirďu. Mirďa je dole pri kostole práve, takže ideme ešte pozrieť jeho. Teto. Jo, sorry. Dobrý. Dneska už mě to nepřekvapí. Tak Mirečku, tu na skladníku 512. Taky se všema loučím, děkujem, že jste tady s náma byli a doufám, že se zase v budoucnu uvidíme. Mějte se a dobrou. No určite, musíme. Ďakujeme Mirečku. Teto, ďalší drifter sa tu vozí, palí naftu. To bude po premiách toto. No nic, tak taky pěkný večer všem a příště bude snad líp. Musí byť. Ďakujeme Teto. A ešte som niekoho nespomenul? Iba seba asi. Ondru? Ondru som už spomenul. Ondra sa už lúčil. Takže ja vám tiež vám ďakujem za sledovanie, za vašu priazeň, za odber, každý jeden like na Facebooku a dúfam, že sa vidíme pri ďalších videách, či už vo forme záznamu alebo pri našom živom vysielaní. Tak ešte raz vám ďakujem a prajem príjemné sledovanie. Čaute.